Takže čusák, lidi, vítám vás u dnešního videa a dnešní video točím hnedka po škole. Před chvilkou jsem přišla ze školy, ještě jsem se bála stavit na rehábku a tak teďka natáčím video. Takový rychlý. Dneska bych chtěla stihnout natočit ještě dvě videa, jestli se mi to podaří, protože od 16:30 mám zase trénink za 2,5 hodiny. Takže tak, což doufám, že stihnu natočit dvě videa, ještě jedno než pojedu a druhý pak večer někdy. Zítra konečně jeden den školy, pak už zase doma, to nám to rychle utíká. Dneska jsem měla praxi a vypadáme, kde bych vylíkla tamhle z roští. Tady no, to je strašný. Doufám, že se vám toto video bude líbit, když tak můžete zanechat like, odběr a komentář. A když tak si můžete napsat dolů do popisku, jaký video byste chtěli, jestli jak jsem hrála tu honičku s těma fízlama, anebo nějaký díl zase ze Shakea. Bych natočila jednu hru, ale ještě nevím jakou. Buď to se stihnu rozmyslet dřív, než vy napíšete, anebo se rozmyslím mezi tím, co napíšete. Jako Shakesko se snažím klikat postupně, ale jak mám dlouhou školu, takže to moc nestíhám, a když mám krátkou, tak jako dá se to, ale jinak jako ne. Při dlouhé škole, protože pak nemám náladu a nechce se mi to klikat. Však to znáte. Teda ty, co mají dlouhou školu, třeba od 7 do 15:30. Takže to je fakt mazec. A ještě k tomu tamhle ve 4 ráno vstávat. Takže o 4 hodin vzhůru. Takže to je taky milý úplně. Takže já budu končit. Doufám, že se vám video líbilo a zatím čusák.